právě sedíme tady takhle na Wi-Fině, protože ona je jenom jakože na tom, na recepci. Právě jdeme z tý Wi-Fine domů. A je to tady hrozně hezký okolo nás. Na snídani byly sušenky, pak nějaké marmelády a medy, křupky, bábovky a krosany, a taky spousta slaného. Počasí je naprosto nádherné, všude nám prší, fakt velká krása, já jsem na to nastavila teda na toto, abyste viděli, jak prší. Asi před 5 sekundami jsme došli z večeře a prostě hrozně to je prší, je to tak blbý. Ještě je zítřek, což jedeme někam a pak je úterý a to už jedeme domů. Obědové balíčky a je tam to hrozně moc, tady ty dvě pitíne, ale jinak to neřízek, šunka, pak nějaký, co to je, bulky, nějaký sušenky, další voda, pitíčko a jabko a je toho tam hrozně moc.